A já vás tu vítám u další mise, tentokrát to bude čtvrtá. A musíme se dostat přes nepřátelský území. A pojď tě chlapi. Jen čouři už budou zemi. Touch the, touch the. Hey. Jdeme, dá. Lékárna sebraná. Tady je lékárnice. Byla noha. Make it up. Jau. Deseš. Martin, cover! Damn it, Elder, hurry up! Working, Sarge, I'm working on it! Quit working and get done! You are the chief. We cleared the German line. You can slow down, Private.
Sorry, sir. Right turn, right here. Yep, you got it, you got it. Dobrá tedy. Dorazili jsme do hlavního štábu, kde budeme pokračovat na další misi. A to bude asi vše pro dnešek teda. Tak já se s vámi rozloučím, takže čau.